Ahoj děti, strana 3 je zakončená třetím cvičením, u kterého si již čtete zadání, tak co pak tady je? Ano, počítej a spoj. Počítat budete příklady na sčítání a na odčítání a budete je spojovat aha, s jejich rozklady. Takže ty rozklady vám buď potvrdí váš výsledek, anebo když to neumíte vypočítat hned takhle napřímo, tak vám pomohou s výpočtem. No a abychom se na takové příklady připravili, tak zkusíme interaktivní cvičení. Tak, nejdříve tady to. Tady je příklad 9 plus 9. Který rozklad vám pomůže? Ukažte nebo řekněte barvu. Správně, 9 plus 1 plus 8, výsledek rovná se? Ano, 18, další. Který je rozklad? Ano, výsledek? 13. Další příklad. Který je rozklad? Ano. A výsledek příkladu? Výborně, tak to byla ukázka nebo příprava na příklady se sčítáním. A teďka odčítání, takže tohle interaktivní cvičení. Přečtěte si příklad. 18 minus 9. Tak a co vám pomůže? Rozklad 18 minus 8 minus 1 rovná se. Slyším, že 9. Jedeme dál. Tak, co vám pomůže? Zelená barva, palec jde nahoru, a výsledek? 9. Tak a ještě jedno. 15 minus 6. Co vám pomůže? Tak, a výsledek zase 9. Tak vrátíme se sem, přerušte video, no až to celé vypočítáte, tak si porovnáme řešení. Výborně, slibované řešení, tak nejdřív dvoj sloupeček na sčítání, tak 9 plus 4 rovná se. 13, protože 9 plus 1 plus 3 rovná se 13. Jdeme dál. 8 plus 7 rovná se 15, protože 8 plus 2 plus 5 rovná se 15. 6 plus 5 rovná se 11. Pomůže nám tento příklad, jehož výsledek je také 11. A ještě 7 plus 7 rovná se 14. 7 plus 3 plus 4 rovná se 14. Tak kontrola prvního dvou sloupečku, teďka ten druhý. 13 minus 8 rovná se 5. Kam pak mě ta čár zavede? 13 minus 3 minus 5 rovná se 5. Tak a jedeme dál. 11 minus 4 rovná se 7. Protože 11 minus 1 minus 3 rovná se také 7. Tak 15 minus 6 rovná se 9. 15 minus 5 minus 1 rovná se 9, a teďka ještě poslední 17 minus 9 rovná se 8. A vybral jsem si stejnou barvu, nevadí. 17 minus 7 minus 2 rovná se 8. Tak, kontrola proběhla úspěšně, gratuluju. No a tím je strana 3 zakončena.